Thank you.
tiene visto tu hai visto? Ne, reklamu tam nepotřebuji, já potřebuji tam mít fotku, že někoho... Já jsem to posílal tobě a Pavlíčkovi, takže... A nebo... Já vás musím vyfotit něco, ať tam mám, aby... Co je to za dvojice? Já tam dám až chlapy. To je zase těžké. Thank you.
Vítězské vždy bude šťastnější než bude. Konec. Všichni máte všechny vítězství. Vítězství máte vypovář.